třetí patro. Nízkopodlažní stavby jsou nudné. Přežitky minulosti, jenom přízemí. Nejen nudné, ale i neúčelné. Souhlasím. Jistě, je předčasné mluvit o velkoměstě, ale jedno vím. Cinkálkov poroste do nebe. Prototypový model je skoro hotov. Netoužím po slávě, ale skromně ji přijmu, když budu muset. Hlavní věc je začít. Výškové budovy. A přesně tohle mám taky v plánu. Přesně to mám já v plánu. Sejmu z několik statí. Ahoj. Co zas máš, trablíku? Přesně jak jsem si myslel. Co je? Ale nic, jen... Fuj, to jsem se lekl. Co to je? Skutečná a nedostižná krása. Ne, nic si nenamlouvej. Ta soka je nejvíc průměrná. Ty tomu vůbec... Ty máš přece na mnohem víc. Musíš mířit výš. Postavme třetí patro. Ale proč? Co proč? Jak se můžeš takhle ptát? Jseš umělec nebo ne? Jo. Miláček Mus, tvůrce? To se ví, jsem mistr štětce. A někdo jako ty potřebuje tvůrčí prostor. A taky moderní myšlení. Podívej se, hezký? A co tenhle? Ten je moderní až dost. Kdepak? Výškové budovy jsou cesta k zítřku. Tohle si vážně myslíš? Jen si představ, titulek přes první stránku novin. Cinkálkov má třípatrový dům. Postavil ho velký umělec Andy a stejně velký stavitel Trablík. Tohle to by, myslím, znělo líp. Andy právě vykročil ke hvězdám. Andy a Trablík. To je fuk, to jsou jen detaily. Přidavači, ty sežeň nářadí. A já načerpám inspiraci. Jsem taky stavitel. Zase jen detail. Tyhle plány. Nad těmi usínám. Jeden nářadí. Prima. Budem improvizovat. Chyba zvolit tak smělý přístup. Skutečné umění nezná kompromisy. Andy, jsi v pořádku? Ty zázraky jsou všude kolem nás. Co se to tu děje? Milá dámo, proč tu děláš takový svinčíko? Chtěla jsem se tě zeptat na to samé. Andy? Neboj se, Mariano, jde to podle plánu. A po
jeho plánu přesně? Stavebního plánu, milá Mary, byla úspěšně provedena demontáž střechy a hlásím, že přitom jediný nosný prvek nebyl poškozen. Vím o prvku, který bude poškozen, protože plácá nesmysly. Všechno máme pod kontrolou, Mariano. Rozhodl jsem se postavit třetí patro. Jsem skvělý architekt a skutečný vizionář. A tohle je trablík, můj přidavač. Stavitel, ne přidavač! To je detail! Nač potřebuješ třetí patro, když nemáš ani druhé? Ty se ptáš proč? Z mnoha důvodů. Víc čerstvého vzduchu, slyšíš zpívat ptáky. Pojď, ukážu ti to. Ten nádherný výhled. Ale jak se dostaneme nahoru? Brzy tu bude točité schodiště. Neboli schody do nebe. Ale zatím tu máme žebřík do nebe. Páni, to je nádhera. Vidíš, já to říkal. Pověz, co budeš dělat s tímhle? Mohli bychom to přečkat u tebe doma, veď Mariano? Já to mám daleko domů. Hrozně zmoknu. Kde pak? Nestojím o žádnou destrukci v domě. Schody do nebe. Andy, díváš se na mě, tak... Andy! Trablíku! Vrať mi mou střechu! Kam se mám před vámi schovat? Uznávám, že mám sice jen přízemí, ale pod střechou. Ale já nikdy... Klid, já jen žertuji. Nech si ty vtipy, Mariano. Teď jsem potulný umělec. Umělec musí trpět. Ale netrap se, všechno opravíme. Podívej, i pršet už přestalo. Hlavně nesmíš tolik důvěřovat tomu svému přidavači. Jsem stavitel! Ostatně já jsem svou práci odvedl, střecha je zbořená a to byla má práce. No moment, ty jsi říkal, že postavíme třetí patro. Ty malý kazy světe. Co? Ty jsi básnil o té inseparaci a teď je to má vina? Tady to máš. Já nejsem tvůrce, jsem destruktor. Víš co? To vlastně nezní tak špatně. Jsem destruktor. Tak jo, je to tu zas. A pokud jde o tebe, trablíku, máš výpověď. Ne. No a co teď? Teď musíš pozvat Nikolu, ten ti pomůže. Tak tady jsou ty moje plány. Ani se neptám, jak se sem dostali. No, tak ty byla to má vina. Odpustíš mi? Ani nápad. Andy! No dobře, taky mě to mrzí, nejsem lepší. Nikolo, zkusíš to opravit? Teď nemám kde tvořit a inspirace nepočká. Pro začátek, než začneš něco dělat, přečti si pořádně návod. Za druhé, nedělej nikdy věci napůl. A za třetí, vemte nářadí a pojďte za mnou. Teda já nikdy nejím bombony po půlkách. Nikolo, můžu být stavitelem? Ne. Tak aspoň přidavačem. Dobře, ale na nic nesahej. Trablíku! Bláznivý vysavač. Katko! Otevři! Katko! Já vím, že jsi uvnitř!
Ne, já nejsem uvnitř. Když nikdo neotvírá, tak není nikdo doma. Proč jsi jak malé dítě? Katko, ty máš strach nebo co? Katko? Já to věděla. Ty jsi nikdy neměla v úmyslu si udělat pořádek. Chtěla jsem opravdu, ale... Slíbila jsi to a nic. Koukni, kolik špíny a prachu tady máš. A můžeš to odstonat. Jak se to stalo? Kdy jsi to nenechala zajít tak daleko? Tak nějak se to stalo. Prostě jsem nikdy neměla čas. A teď ani nevím, odkud začít. Tak dobře, Katko, domluvíme se. Dokud si tu neuklidíš, nebudu k tobě chodit. Nikdy. Ale... Je na čase přijmout rázná opatření. Budeš uklízet, co? Vypadá to tak. Ani sto potvůrek to nedokáže za celý rok. Já mám nápad. Nemáš nějaký dort nebo pár bonbonů? Čemu by mi to bylo? Nebo jen řekni, ať je náš milý, sympatický a bystrý dravlík. Ještě štěstí, že ho máme. Pověz, jaký jsi měl nápad? Nejdřív to řekni. Ať je sympatický, milý, už nevím, jak to bylo. Předpokládejme, že jsi už to řekla. Pověz. Na co se to díváš? Podívejte se sama, vážená. Super čištění bot aktivováno. Super čištění bot hotovo. Super balení aktivováno. Super balení hotovo. Super úkryt aktivováno. Ne. Jo. Senzace. Ne! Nikolo! Miki, Nikoušku! Prosím tě, půjč mi to! Ne! Musíš to pochopit! Potřebuju toho robota víc než kdo jiný! Celý den běhám po městě, sháním zprávy, nemám čas uklízet! Napíšu o tobě do novin! Tvá fotka bude na titulní straně! To je bezvadný! Znova se tak přísně podívej! Honem! No tak! Dobře, hezky! Představ si titulek, pohledni do očí pokroku! To zní dobře, že? Ne! Vlastně jo, zní to dobře, ale robota ti nepůjčím. Je to zatím jen prototyp. Když aktivuješ jeho super intelekt, je těžké odhadnout následky. Nikolo, co Nikolo! Chceš, trablíku? On se mě ptá, co chceš, trablíku? Marianě se rozbil sporák, bouchne to a ty tady stojíš. To ne, už tam letím. Ahoj. Povedla se. Potřebujeme ho asi tak na hodinku. Jen si ho počte, vážená, počte si ho. Ach jo, nemyslela jsem, že život zlodějů robotů je tak těžký. Někdo si nevzal vitamíny, mám dojem. Mohl bys mi pomoct? Já pomám. Jen počkej, budeš ti mít vzorně uklizeno. Super úklid aktivovat. V životě nemám sněh. Co by si bez mě počala? Kdo jiný by ti mohl? Proč posticha? Katko, omlouvám se. Přátelé si nekladou podmínky. Přátelé drží spolu a pomáhají si navzájem. I Finn brzy přijde, ale nenašli jsme Nikolu. A co, abyste lidičky přišli později? To znamená? Možná za půl hodiny, nebo radši až zítra. No tak, nestyď se. My ti pomůžeme. S úklidem. Jak jsi to dokázala? Mariano, to je ten příšerný vinec, před kterým máme Katku zachránit? Předtím to tu vypadalo jinak. Super úklid, hotov. Moment, co to bylo?
ale nic. Já jsem určitě slyšel... Ne, to já. To byl můj žaludek. Ráno jsem nesnídala. Mariano, počkej. Páni, to jsou věci. To ne, ne, ne. Neuvěřitelné. Nikola ho dokončil. Úžasné. Kde jsi ho vzala? To byl můj... No, je to tak, že... Počkej, umí taky vařit? Umí úplně všechno. Super zahradník aktivován. Ne, ne! Nikola je genius. A jeho robot je hotový zázrak. Jen se s ním nedá natočit rozhovor. A co se mnou? Prosím, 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 pěkně prosím. Super sázení, věk je hotovo. A co ho ještě můžem požádat? Nepřekážej, Trablíku. Všechny teď zajímá halda šrotu. Mariano, smím ti sníst džem? To víš, že jo. Posluš si. Podívejte. Tady se zapne vaření. Pančo, můžu si hrát s tvým teleskopem? Dobře, jen si pohraj. Na co je tenhle knoflík? Ovládá jeho superintelekt. Nikola zakázal na něj sahat. Ale proč? No jo, proč? Zmáčknem ho. Ne! Superintelekt aktivován. Konečně. Teď si robot dává povely sám. Nějak se mi nelíbí tón toho superintelektu. Očista. Umíš tuhle podvůrku. Nech ho běžet. Překážka. Odstranit. Pomoc. Podvůrka umytá. Následuješ dímání a sušení. Pro pána, co budeme dělat? Stůjte. Ať vidíte, jak mu všechno zničí. Udělat oběd. Připravit. Oloupat. Ovít. Rozpálit. Oběd je hotový. Začněte jíst. Přeju dobrou chuť. Oj, to je hnus. Já tohle nejím. Tak no, jak ho vypneme? Nejsi z nás nejchytřejší? Řekli, že půjdeme pomoct Katce a potom si někde zmizeli. O, proč tam tak divně visíš? Odpočívám! Dobře, nebudu obtěžovat. Ne, ne, děláš si legraci, sundej mě! Řek si, že odpočíváš. Když ti řeknu, že ve městě řádí robot utržený ze řetězu, taky mi uvěříš. Počkej, to je Grácie. Ne, ne, nechávej mě tady! Fine, pomoz nám! Ničeho se nebo, už ledí! Grácie! Umít podvůrku. Znova ne, po druhé už to nepřežiju. Tak dost, vysavači, nesahej na mé přátelé. Tu máš. A teď prosím usměv. Tu máš. Jsem svobodný tisk. Teď obličej. Krmit. Super Intel. Tak co se to tady děje? Neříkal jsem vám, že je to jen prototyp. Jenomže, kdo mohl vědět, že prototyp znamená bláznivý robot, který chce zničit celé město? Za prvé, nikdo nežádal, abyste toho bláznivého robota Nikolovi ukradli. Hele, mlč aspoň chvilku. Ty nechápeš rozdíl mezi krádeží a vypůjčením. A za druhé? A za druhé se dejte do práce, vypůjčovači. Slunce je ještě vysoko, ale robot by to uklidil mnohem dřív. Myslím, že bude lepší, když budeme uklízet sami. Super intelekt aktivován.
našim dětem, vypůjčovatelům.